Vsadil bych se, že se vám zdálo něco podobného. To je starý sen. Starý možná jak lidstvo samo. Jinak by sotva vznikla starořecká báje o Ikarovi. Startoval prý na křídlech z vosku a peří. Ale jak vidíte, nevybral si zrovna ideální materiál. Dobrá, to byla jen pověst. Ale později to někteří lidé zkusili doopravdy. Bohužel výsledky byly většinou chatrné. Proto jiní létali raději na papíře. Těm to šlo lépe. Mnohem lépe. Moje vzdušná loď je plněna řídkým vzduchem z vyšších sfér. Unese hrabě 4 miliony mužů a na každého ještě 9 centů za vazadel. Tak pravil jeden učený Dominikán. Pozor, tohle je nadějný nápad. Loď měla být nesena vzduchoprázdnými koulemi. Tedy něčím, co je lehčí než vzduch. To něco je třeba ohřátý vzduch, který stoupá. Tak uvažovali koncem 18. století ve Francii bratři Montgolfierovi. Brzy předvedli svůj vynález královskému dvoru. Bratři nevěřili, že k naplnění balonu stačí obyčejný teplý vzduch a použili zvláštního paliva, které dle jejich mínění vytvářelo jakýsi elektroalkalický plyn. Tak vzlétl první úspěšný balon Montgolfiera. Zde jeho první pasažéři. Ale již zanedlouho je vystřídali lidé. Zatím fyzik Charles sestrojil balon účelnější konstrukce plněný vodíkem. Jeho Charliera zasadila smrtelnou ránu Montgolfieře. Dosáhla výše bezmála 3000 metrů a přeplula kanál La Manche. Tohle je zajímavý pokus. Kombinace Charliery a Montgolfiery, tedy balon plněný ohřívaným vodíkem. Co to asi udělá? Ohřívaný vodík se neosvědčil. A přece balon zvítězil na celé čáře. Objevily se nové typy, noví rekordmeni. Ne, to nejsou papírové fantazie, tyto rarity opravdu létaly. Balon se stal módou. Umožnil výzkum dosud nedosažených výšek, které se někdy zle pomstily svým dobyvatelům. Sloužil nezištným nadšencům, sportovcům i profesionálním vzduchoplavcům. Ale právě příběh jednoho z nich poučí nás o stinných stránkách balonového letu. Ano, i ten největší balon býval bezmocnou hříčkou větrů. Co dělat? A přece již dávno před panem regentem navrhl francouzský generál vzducholoď, taženou několika vrtulemi, které měla pohánět lidská síla. Návrh sice zůstal na papíře, ale praxe později dokázala, že ani ty nejsilnější paže nejsou dostačujícím motorem. Zapřáhli páru. Výsledek? 7 kilometrů za hodinu. Až konečně přišel, ano, elektromotor. Problém řiditelného balonu byl vyřešen. 9 koňských sil pomohlo vzducholodi La France, aby přemohla i protivítr.
nastartovala a přistála na témže místě. To byl tehdy senzační úspěch. Problém vzducholodi zaujal střízlivé techniky i fantasty. Nadšený Brazilec Santos Dumont sestrojil a vyzkoušel během 10 let 16 ředitelných vzducholodí. Neúnavný průkopník několikrát havaroval na zemi i na moři. Ale nic nezlomilo jeho vytrvalost. Dumontovi nevelké, lehké, elegantní vzducholodě dosahovaly stále pronikavějších úspěchů. Nebyl to však Dumont, kdo řekl poslední slovo. Teprve tento přízračný gigant německého konstruktora Zeppelina ukončil počátkem našeho věku vývoj letadla lehčího než vzduch. Snášel se na nebesích i tenkrát, když člověk už nalezl rychlejší a spolehlivější způsob letu. Obrovské a křehké tělo odsoudilo tohoto vzdušného dinosaura k záhubě. Budoucnost náležela jinému typu letadla. Pták je těžší než vzduch a přece létá. Jeho mávající křídla byla člověku špatným vzorem. Dříve i později. A přece pták často létá, aniž mává křídly. To byl dobrý vzor. Již od půle minulého věku létaly modely poháněné parou, gumovým lankem i stlačeným vzduchem. Jiní to pak zkusili doopravdy. Rus Možajský, Francouz Adair, Angličan Maxim. A výsledky? Příčiny mnohých nezdarů nespočívaly tehdy jen v chybných konstrukcích a těžkých nevýkonných motorech. Třeba byly postaveny stroje schopné letu. Vynálezce však zapomněl, že musí také něco vědět o pilotování. Nevěděl a proto se podívejme na ty, kteří nastoupili správnou cestu. Tohoto Racka ze dřeva a plátna sestrojil francouzský námořník Le Bris, pradědeček plachtařů. Tažen koněm startoval proti větru a dosáhl prý výšky 100 metrů. V 90. letech minulého věku řešil Němec Otto Lilienthal týž problém. Byl jim přímo posedlý. Vyzbrojen arzenálem teoretických poznatků a vášnivou houževnatostí sestrojil a vyzkoušel celou sérii úspěšných kluzáků. Až se naučí ovládat svá křídla, zamontuje motor a k tomu však už nedošlo. Jednoho dne a přece noví průkopníci jej následovali. Okolo roku 1900 problém uzrál. Řešení je ve vzduchu. Na nebesích se odehrává tichý závod. Kdo jej vyhraje? Tento kluzák létá na americkém pobřeží Atlantiku. Jeho konstruktory jsou Američané bratři Wrightové. Prozatím se učí dokonale ovládat svá křídla. Za každého počasí a větru. Konečně definitivně upraví konstrukci, přimontují benzinový motor, vrtule, Orville Wright ulehne do trupu a... Slavný den, 17. prosinec 1903. Délka prvních 3 letů 37, 60 a 66 metrů. Ano, vážení, létací aparát pánu Wrightu je dokonale říditelný a pohybuje se kupředu i proti větru. Nedávno ulétl dokonce vzdálenost 38 kilometrů. Evropa se nám trochu opozdila ve finiši. Bohužel, prozatím tu startují jen kluzáky. Pane, právě se podařil motorovému letadlu dánského aviatika Ellenhammera 60-metrový skok. Hurá, hurá! A propos, píšeme září 1906. O den později ho následuje ve Francii náš starý známý Santos Dumont, který přesedlal ze vzducholodi na aeroplán, samozřejmě vlastní konstrukce a letí. Pravda trochu nízko, ale přece jen 220 metrů. O rok později startuje jiný Francouz, malíř a sportovec Henri Farman. A již je tu nový evropský rekord 770 metrů.
Ti, o kterých se mluví. Armand, já tam a ten nejslavnější Blériot. Blériot. Zlomená noha? Nevadí, máme přece křídla. Přeletíme kanál La Manche a to trošku rychleji, než to dokázal před 124 lety ctihodný pradědeček Balon. Podařilo se. Pravda, trochu tvrdé přistání, ale potom... Manželé Blériotovi se usmívají, není divu, sláva je hezká věc. Ale ještě hezčí je Paříž. Paříž, vítající svého hrdinu. Jiní lidé však mají jiné starosti. Nebe je obléháno, nebe je dobýváno, nebe se brání. Dobrou noc, rytíři. Dobré jitro, lidská křídla. Dobré jitro a 3krát sláva. Tak se člověk naučil létat a tak sen přestal být snem. Ale toho dne